Vítejte na chalupě Podhoře, místu, které nabídne prostor akcím, které dělají radost, otevírají srdce, vzdělávají, hojí, léčí, obohacují a nebo prostě jenom baví. Chalupa je postavena v nádherném staročeském stylu s prvky moderního designu a nabízí ubytování pro 18 osob. A teď si ji pojďme prohlédnout. Momentálně se nacházíme v prostorech jídelny s nádhernou pecí. Hned vedle se nachází kuchyň, které můžete královat sami anebo s naší pomocí. Prostory očisty jsou nádherné, čisté, s vanou a sprchovým koutem. Koupelen je tu více. Kompozice a umístění chalupy je vhodné pro retreaty, workshopy, kurzy, semináře, školení, akce, prožitkové víkendy či týdny. Nyní se dostáváme do společenské haly. Plocha 35 metrů čtverečních nabídne prostor pro sdílení a společné aktivity. Koberce, polštářky, jogamatky a podobně jsou její součástí. V části této haly jsou krásná kamna, u kterých se večer rádi uvelebíte. Chalupa má spoustu pracovních míst a zákoutí a taky knihovnu, kterou společně s vámi naplníme hromadou zajímavých a užitečných knih. No a tohle už jsou pokoje. Malované, útulné, se svými pracovními místy. Druhá koupelna se sprchovým koutem. A také další pokoje, menší, soukromé, pravděpodobně pro lektory. A tenhle oblíbený podkrovní pokoj se spoustou knih, dřevěným nábytkem a pracovním koutem. Je tu pár míst pro volnou zábavu jako kulečník anebo koupací venkovní sud. Chalupa Podhora se nachází ve středu České republiky v Chrudimském okrese nedaleko města Lůže. Je umístěna v maličké chatařské oblasti na polosamotě u lesa, kde živáčka zahlédneš pramálo, za to daňku je tu spousta. A klidu. Moc rádi vás tu uvidíme.